Strana 16, cvičení 5, přečteme si zadání. U jednotlivých příkladů odhadněte výsledek. Úkol řešte ve skupině, poté pomocí kalkulačky vypočítejte přesný výsledek. Ten, kdo bude mít nejpřesnější odhad, vítězí. Tak já se do té soutěže zapojím také. Udělejte odhady vypočítejte na kalkulačce a já udělám tady odhady také. Tak tadyhle, když si prohlížím tenhle příklad, tohle jsou přibližně 4 miliony, 91 milionů. Součet můj odhad je 95 milionů. Druhý příklad. 60 1 500 000 500 tisíc, můj odhad je, když to odečtu, 61 milionů. Můžete mít někdo přesnější odhad. 2 miliony, 2 miliony, můj odhad, 4 miliony. Tak, Bčko, můj odhad. Tohle jako kdybych dělil s tém, čili dvě nuly pryč. No a tady, když vemu 420 děleno 130, to se mi tam čtyřikrát nevejde. Hmm, uh, kolik to bude mít cifer? 6. Takže můj odhad nebude 400 tisíc, ale můj odhad bude 300 tisíc. Tak. 4 miliony to tak nějak trošku zkusím vypočítat. Děleno 300. Takhle dám to. Tady bude děleno třema. Jedna, zbyde mě tam 1 10. Můj odhad je 13. Jo, 13 tisíc. No a tady, tohle to je 54 Milionu děleno za na 900, dvě nuly půjdou pryč, 54 děleno 9, jo. tak to je 6, a teďka 10 a další. Hele, můj odhad je 60 tisíc. Tak, vypočítejte na kalkulačce, na chvíli si přerušte video. Jak to dopadlo? Porovnejte řešení. Tak, tady jsem odhadoval 95 milionů. Dost přesný výsledek. 61 milionů, taky dost přesný výsledek. Nebo odhad. Taky jsem měl dobrý odhad. Jo, ještě, že jsem to tady nedal. Tohle mám přesnější, těch 300 tisíc. No tak tohle jsem se vlastně skoro nesplet. S tím odhadem. No a tady. Dobrý, mi odhady byly fajn. Jsem rád, že jsem to odhadl přesně, no, ale budeme ještě pokračovat. Teďka udělejte sami odhady a vypočítejte. Potom se teprve podíváme na řešení. Takže znovu přerušte video. Nejdřív odhad a potom výsledek. Přesný. Tak. Máte? Mě ty odhady ale baví. Tak já si tady odhadnu taky. Tak tohle znamená, jako kdybych násobil tisícem, takže tam přidám tři nuly. Milio, můj odhad je milion 300 tisíc. Vy už máte vypočítáno, takže víte. Tak tohle, jako kdybych násobil deseti tisícem, tohle je jako 30 tisíc, takže 10 tisícem přidám 4 nuly, takže to je přibližně někde kolem 300 milionů. 300 milionů je můj odhad. Tohle násobím tisícem, takže to bude něco kolem 27 milionů. 27 milionů. Možná 28. Že tady to je a, oh, ale zase je to menší než tisíc tady. Uvidíme. Tak. Dobrý odhad. Jo, taky. Taky vyšlo vám to taky tak, bezvadný. Prosím vás, ty odhady jsou hodně, hodně důležité, protože vám řeknou opravdu, kolik cifer by měl mít výsledek a to je někdy hodně důležité zjištění, že když má, má vám být šesticiferné číslo a najednou tam máte pěticiferné číslo, tak si řeknete, hm, tak tady je někde nějaká chyba, znova to přepočítáte.